rozhodující jsou vždycky výsledky, to znamená počet hráčů reprezentací, počet hráčů v nejvyšší soutěži, po případě v druhé soutěži dospělých. Jeden z kritérií jsou umístění v soutěží mládežnických, juniorka, mladší, dorost, starší, dorost. Takže ty kritéria mají každý svoji bonifikaci, hodnotí se jejich důležitost a z toho potom vyplývá ten závěrečný výsledek. Jsme spokojeni se všema akademiemi, ale v těch měřitelných výsledcích byla Sparta prostě nejlepší. Samozřejmě s toho máme obrovskou radost, jsme rádi, že Český hokejový svaz vyhodnotil právě naší akademii tou nejlepší. Akorát si myslím, že my tři, já, Patrik Martinec a pan Kuneš nejsme ti, kteří tu cenu měli přebírat. Tam mělo stát všech našich 16 profesionálních trenérů a stejný počet dobrovolných trenérů, kteří se tady o děti a mládež starají. Co si myslím, že především naším tím nejpozitivnějším je to, že valná většina tady těch trenérů jsme spolu působili ještě v dobách, kdy jsme hokej hráli a nějaký to kamarádství a přátelství se přeneslo i do té další práce.